minulých dílech jste viděli? Innsbruck už vyšel z módy. Počkejte, pane Kreme, až uvidíte moje projekty. Výborně. Tak má vystupovat náš architekt. Na váš účet byla převedena finanční prémie. Tady píšete, že jsem dostala 4měsíční prémii. A podepsal jste to vy osobně. Ano. Pokud jste zvědavá na důvod mého rozhodnutí, napsal jsem ho. Takže... mimořádné úspěchy. Kreativita. To je jediný důvod, proč jste dostala tyto prémie. Jak se bude jmenovat, otče? Co já vím, synku? To musíte vědět vy. To je pravda, rozhodněte se vy dva, Ali Kemal. Ale musíme znát i váš názor. Bylo mezi nimi to, co je mezi mnou a Šeherezádou. To si nemyslím. Muž nepožádá ženu o ruku jen tak. Když Onur sebral tu odvahu, určitě se mezi nimi něco událo. Ale určitě ne. Pan Onur si mě chce vzít. To ale neztrácel čas. Co tím myslíš? Minule to bylo přece jasné. On tě miluje. Jak vás to napadlo? Byla jsem na nákupech a padly mi do oka. Vím, že máte rád manžetové knoflíčky, tak jsem si řekla, že budete mít jedny ode mne. Moc vám děkuji. Víš, ani si to nechci slíkat. Vážně? Jsi hajzlík. Víš, kolik taková bunda stojí? Nevím, ale vím jiné zajímavé věci. Televize Nova uvádí Tisíc a jedna noc. V hlavních rolích v českém znění Jan Šťastný, Kateřina Lojdová, Filip Jančík, René Slováčková, Marcela Nohýnková, Jan Vlasák, Petra Hobzová, Hana Igonda Ševčíková, Martin Sobotka, Růžena Merunková, Zuzana Hikišová, Vojtěch Hájek, Radana Hermanová, Karel Richter, Jindřich Žampa, Anna Marie Šedivková, Aneta Talpová. Najdeme ho. A synku, kde jsi? Nebojte se, klid, najdeme ho. Volám policii. Nurhayat? Pane Onure. Spojte mě s policií, prosím. Moment, pane, už tam volám. Burhan. Jistě je zatím. On mi ho unesl. Pan o kom to mluvíte? To je Burhan. Šeherezádo. Chlapečku jediný, kde jsi? Kde? Kde jsi? Kde jsi? Dobrou chuť. Nechci to. Jen si té je dobrý. Já chci maminku. Teto mi hryban, já už chci maminku. Mám zkusit ještě jednou zavolat? Ne, děkuji, už to nemá smysl. Maminka je doma z práce. Tak pojďme domů.
Vemte si ho, ať nenastydnete. Děkuji, přinesu ho. A účet? Tím se netrapte, vyřešíme to s paní Šeherzádou. Díky. Hezký den. I vám. Khan. Khan Evliyaoglu. 5 let má hnědé vlasy. Ne, je to syn přítelkyně. Jedné z architektek naší společnosti. Mami! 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 Khane? Mami! Neutíkej! Khane! Mami! Khane! Už je to vyřešeno, je tady. Ano. Khane, i s pečovatelkou. Takže zbytečný poplach. Jste milí, děkuji. Pěkný den. Khane. Díky bohu, že žiješ. Khane. Khane, kde jste byli? Už jsme tu. Dobře. Nebojte se, pane Burhane, tak si už čeká. Za chvíli budeme v nemocnici. Není ještě brzy, paní Nadide? Ještě má 2 týdny. Má, ale doktor řekl, že je to možné. Už na nás čeká v nemocnici. Už musím končit. Držte se. Hlavně klid. Najdu Ali Kemala a jedem za mámy. Nimet, o všechno se tu postarej. Jistě, paní Nadide. Jen ať vám to dobře dopadne. Ale, to snad ne. Jak to, že Ali Kemal nepřišel? Dobrá, hned jak se tam objeví, ať mi okamžitě zavolá. Klíče, telefon, všechno bylo doma? Khan vyběhl ven a utekl mi Hriban. Šla ho chytit, ale v bytě byl průvan. Zabouchli jim dveře a oni zůstali oba dva venku. Ještě, že mi Hriban napadlo jít do kavárny na rohu. Majitel kavárny mi volal do práce, ale nemohli mě najít. Prosím. Děkuji. Na zdraví. To je můj tatínek. Dobře, tak večer. Zastavím se u tebe. Tak se měj. Šeherezáda se o ně bála. Zabouchly se dveře a telefon, peněženka i kabáty zůstaly v bytě. Ale už je to v pořádku. Pojď, převlečeme se. Promiňte, pane Onure, to zbytečné zdržení. Zbytečné? I já měl o Khana strach. Jste milí. Nemusíte to se mnou prožívat. Dobře víte, že nedopustím, aby se vám skřivil vlásek na hlavě. Není zrovna jednoduché se ve vás vyznat. Hlavně po tom, čím vším jsem si musela projít. A už na to nikdy nezapomenete? Nevíte, jak moc bych to chtěla. To moc rád slyším. A to chcete kvůli sobě? Nebo kvůli nám dvěma? Nevím ani, jestli mám právo doufat. Ani já nevím. Já ale budu doufat. Raději půjdu. Chcete zabít viníka, ale neublížit nevinnému. A kdo je nevinný? Láska. To má znamenat, že se už neuvidíme? Neuvidíme se? Já už takhle dál nemůžu, vždyť to vidíš. Když už dál nemůžeš, proč jsi zase přišel? A dal mi naději.
Tak proč jsi to znovu začal? Nechtěl jsem, aby to takhle dopadlo. Proč mi nerozumíš? Čemu mám rozumět? Měl jsi mi říct, že mě nechceš a že to už nejde. Řekla jsem ti snad, rozveď se a buď jen se mnou? Chancel. Jasně, já nemám srdce ani pocity. Protože já nejsem člověk. To je jen tvá žena. Jenom ona. Nemluv tak, budu z toho smutný. Ale ne, Ali Kemale, nebudeš smutný. Ale Chancel, ať se usouží. Jdi pryč. Chancel. Jdi pryč, odejdi odtud. Když pro tebe nic neznamenám, jdi si za ženou. Nebuď taková a nebreč. Nezahrávej si se mnou. Jestli to nejde, řekni to. Ať vím, jestli jsi součástí mého života nebo ne. Ale ovšem, chci být. Myslíš, že to bez tebe vydržím? Ha? Neustále jsem v duchu s tebou. Hlavně neplač. Jsme spolu. A už se nikdy neptej, proč jsem nemohl přijít. Nikdy. Tak už jdeš? Ještě ne. A dáme jí mamince? Fizun? Tak ne, maminka je unavená. Přijdeme později. Jdeme do Novorozeneckého. Kdo chce, může se jít podívat, jak spinká. Babi, prosím, můžeme tam jít? Samozřejmě, jděte. Moc ti děkujeme, babi. Za málo. Ahoj, ty krasavice. Potichu, ano. Jsme v nemocnici. Dobře. Vyspínkej se. Fizun, děvče, co ti je? Komu voláš? Nikomu nevolám, jenom se dívám, jestli někdo nevolal mě. Ulil jsem se z práce. A kdy zase přijdeš? Neboj se, hned jak to půjde. No, co pak hoří? 20 zmeškaných hovorů. Tak jaké mám číslo mobilu? Ještě to zopakuj. 0, 500, 32 a... Dvě dvojky. No, výborně, andílku. Ty jsi bystrý chlapeček. Kán si zapamatoval mámino číslo mobilu, víš? No a teď ho nauč mě. 0, 500, 32, 22. Vystrašila jsem tě, promiň mi to. Ale už i já si pamatuju tvé číslo. Už o tom nemluvme, vždyť už je potom. Už se mi to nestane. Prosím tě, zapomeň na to. I pan Onur se lekl. Všimla jsi z toho, jak byl vystrašený? Jak prožívá tvoje starosti? Šehrezádo, pan Onur lásku k tobě netají. Přejete si? Hledám Fizin Evlialovou. Podívám tady. Se. Druhé patro, číslo 215. Jděte víc. 215. Jako panenka. Gane, i já jsem byla takhle maličká. Samozřejmě. Co je s Fizun? Proč si ji nechce vzít ani do rukou? Někdy se to stává, pane Burhane. Když je unavená.
Ale vám se to nestalo. Kde se to hláš? Jsem tady. Měl jsem schůzku s popelářskou firmou. Neměl jsem tam signál a ke všemu mám asi rozbitý telefon. Vyzvedl jsem si zprávu a hned jsem tady. Zachraňoval jsi svět na schůzce s popelářem? Když máš těhotnou ženu, nezabýváš se signálem, ale sedíš u telefonu. Jdi za ní. Má drahá. Jak je ti? Hned jak mi to řekli, tak sem běžím. Kde je dcerka? Na Novorozenecké. Fizun je unavená. A potřebuje si odpočinout. Jdi si prohlédnout dcerku. Lepší? Bože, jak jen sladce spinká, je nádherná. A to bude pořád jen takhle spát, ani se nepodívá? Je to nuda. Co to teď dělá Gany? Teď se hýbe. Malá princezna kývá velkým princeznám. Podívej, to je naše sestra. Podívej se. Ta v tom inkubátoru. Je zlaťoučká, viď? Bože, ta je ale nádherná. To je překrásná holčička. Tati, a my jsme byli taky tak malé? A i tak nádherné, víš? Pojď se mnou, hodíme řeč. Už se na ní těším. I já. No tak, kde pak jsi se toulal? Co je ti potom? Nemyslíš si, že se ti budu zpovídat? Tak kde jsi byl? Starej se laskavě o sebe, Gany. Už tak to dost přeháníš. Neříkej. Moje sestra ti porodila dítě a ty jsi fuč. Komu chceš říct pravdu? Gany, nepleť se mi do života. Nebo se pohádáme a to se ti také nebude líbit. No tak klidně. Mně to nevadí. Copak? Ale, nevymazala se. Víš, toto se nevymazává. Tvůj mozek techniku nechápe, ale já ti to vysvětlím. Celý vesmír zná tu fotku. Jsou jich to miliony. Tu nikdy nevymažeš. Gany. Už to chápeš. To brzo. Přiznejte si, že alespoň v sloupových podlažích jsme před vámi o dost napřed. Vy máte sice architektonické ceny, ale my máme zase ceny za design. Budeme snad závodit za fere? Nedoporučuji, prohrajete. No jasně. Když jsem chtěl jen nabídnout práci oceněné architektce Šehrezádě, tak si se mnou týden nemluvil. A stejně si to překazil Nevzatovi. Řekl si, když nabídnete práci mým architektům, zapomeňte na spolupráci. Vy jste ale, jste horší než vaši otcové. Vždy víte, co před kým tajit a co ne. Kereme, ty jsi to věděl? No, věděl. No, jasně. O tom, že nepustíme paní Šehrezádu, to jsme rozhodli společně. Teď přemýšlím nad něčím jiným. A to? Nad velkou spoluprací. Co když se zase pokusíte o přetahování našich architektů? Co když budete zase nekorektní? Na to vám nedám záruku. Když jednou paní Šehrezáda zjistí, že v naší stavební společnosti jsou lepší možnosti, to už naše vina nebude. No, tak radši nespolupracujme. Žertuješ? Zaměstnanci Biniapy jsou tak vzácní? To jsou. I pan Musin byl takový. O zaměstnance se vždy staral.
třeba spinkat. Moc ses o mě bála, maminko? Tak moc, jak se jen dá. Ale už se to nestane, viď? Moc jsi se lekla? Ano, moc. A to jen proto, že tě hrozně miluju. Ale pokud hned usneš, budu tě milovat víc. Moje očička už spí. Tak a sladké sny. Na zdraví, Mihriban. Děkuji. Šehrezádě jsem zkazila den a vás jsem vytěsila. Děti, že ti něco takového vůbec napadne. Na zdraví. Na zdraví. A ne, snad si někde něco nechytla. Snad ne. Když zůstali venku, měla pouze tenký svetřík. Asi nastydla. Přinesu ne, ti lék. Ne, ty seď, Šehrezádo, díky. Vezmu si ho. Ah, bože. Šehrezádo, naši pracují na velkém projektu. A kdo jsou naši? No, o Nurské remem. Aha. Dnes právě večeří s majitelem Čelik. Vážně? To nevím. Jedná se o kulturní a kongresové centrum s množstvím salonů a galerií. Prostě projekt jako hrom. Jen aby nás to víc nezatížilo. Já mám práce až. No, tak to uvidíme. Ale řeknu ti, pan Onur se vůči tobě hodně změnil. Tak to zaklepeme. Dokonce mám pocit, že si tě předchází. Vždyť už jsem si taky dost vytrpěla. To bude kvůli Kánovi. Když se o něm dozvěděl, změkl. To bude svědomí. Přinesu ti ještě čaje. Dobře. Nesu vám ovoce. O, super, to mám rád. A nebyly by ještě mandle? Určitě, hned to bude. Super. Ajše? A? Co to děláš? Gane chce mandle. O to nejde. Myslím, ta příprava ovoce a motání se kolem Ganyho, co to má být? O jakém motání to mluvíš? Je to zbytečné. Takhle to nefunguje. Víš, raději si nedělej naděje. Žádné. Vůbec nevím, o čem mluvíš. Co to má společného s ovocem? Ty dobře víš, o čem mluvím. Uvědom si, kde jsou hranice. Jinak budeš moc smutná. Brzké uzdravení. Oh, ale. Koho pak to tady máme? Jsi krásná jako obrázek. Je to krásný andílek. Zase ji nekojila, že? Ale proč se tak chová, sestřičko? Jak se může matka takto chovat ke svému dítěti? Občas se to stává. Matka může být vystresovaná a smutná. Říkáme tomu dětská melancholie. Dětská melancholie? Paní doktorka vám o tom řekne víc. Ah, děkuji vám. Pro tak velkou společnost, jako je ta naše, se projekt kulturního centra nezdá zásadním. Jeho rozsáhlost bude spíš spočívat v jeho důležitosti pro širokou veřejnost. Jistě. A denně budeme v novinách? Jeden novinář už tu je. Ty nestrácíš čas, Zafere. Historické chvíle třeba zdokumentovat a tuto zvlášť. Nesmíme udělat chybu. Jistě. Souhlasím. Tisk bude denně psát. Tohle udělali, támhle to nestihli. Odborníci říkají, že to mělo být jinak. Ale vždy to bude výsledek naší práce. Jste připraveni? My ano. Můžeme začít, kdy budete chtít. Přátelé, popřejme si hodně úspěchů. Dobře. Ať je to začátek dalších projektů.
Ano. Jdeš domů? Mhm. Pojď ke mně. Nejedeš zítra tak do Sarajeva? Tak půjdeme spolu, jestli chceš. Tak pojď. Letím večer. Onure. Kereme. Byl to skvělý večer, pánové. Děkuji. My děkujeme. Díky. Hezký večer a hodně úspěchů. Co je? Kam spěcháš? Zapomněla jsi? Zítra letíme do Sarajeva a ještě nejsem zbalená. Budete tam celý víkend? Já už se nemůžu dočkat. A to je tvá první služebka s panem Keremem? Ne, ale tahle je jiná. Srdce mi bije jako zvon. Benu, ať ti všechno vyjde podle tvých představ. Jsi skvělá. Kdybys tu nebyla, neměla bych takovou odvahu. Díky. Já už padám. Chytej. Co je to? Čokoláda. Po té akci trocha sladkého. Na. Co je? Když jsme byli ještě kluci, vždycky se se mnou dělil. A pořád se dělím. Ale ty už ne. Jenom se nedělím o svá tajemství, víš? Tebe naštvalo to překažení pracovní nabídky, že jo? Kdybych se to dozvěděl, než si ji požádal o ruku, tak... No. Teď už je to jedno. Když mi Zafer řekl, že ji chce přetáhnout, šílel jsem. Je příliš dobrý, než aby ho odmítla. Bál jsem se, že ji ztratím. Ale i tak jsem to měl vědět. Nechtěl jsem, aby Zafer poznal, že nic nevím. Já vím. Ale uhrál si to, díky. Onure. Je ještě něco, co mi o Šeherezádě nechceš říct? A co? Nevím. Ne, nic není. Taky jsem pochopil, že znáš Kánovu chůvu. Mhm. Víš, kde Šeherezáda žije? Takže jsi tam byl. To je to, co jsi mi měl říct. No nic. No a? Našli jste Kána? Mhm. Šeherezáda se polekala. A vzpomněla Burhana. Říkala, ten unesl Kána. Ale nevím, kdo to je. Asi tchán. Má hodně bohatého tchána. Prý ho prosila o peníze na léčbu svého syna, ale nedal jí ani cent. Vidíš? Dozvěděl ses něco, co si o ní nevěděl. Nevím to od ní. Ale od Benu. Nejde, aby si vůbec nic nejedla. Sněs alespoň tu polévku. Je výborná. Kuřecí, dej si. Zapomeneš na bolest i na stres. No tak. Alike malé, zmlkni. Mlč. Vzpomínáš na svého muže? Ano.
Když si vzpomenu na svého, vždycky mě to moc bolí. Ale dobře vím, že se už nikdy nevrátí. Ani ten tvůj. Já vím, že nepřijde. A takhle to být už navždycky. Zůstat mi jenom vzpomínky. A to je všechno. Vzpomínky na společné dny. Ale teď je třeba žít. Se zesnulým se neumírá. Onure. Nechceš mi to říct? Co mi Šeherezáda odpověděla? Ani ano, ani ne. Firdevs, dáš mi ještě jeden chleba? Dnes máte apetit, pane Onure. A tím, nebo ne, pořád se divíš. Ale mně stačí, když máte dobrou náladu. Já víc nepotřebuji. Jsi skromná. Co se píše? Miluj život a pouč se z něj. Tvé štěstí na tebe čeká. Pospěš a nezapomeň, že ostatní je nepodstatné. Co je to za knihu? Tu si vážně přečtu. Musím jít. A chleb? Nestíhám. Dobrý den. Dobrý, Benu. Tak už jsi zbalená. Byla jsem tak nervózní, že jsem celou noc nespala. Těšíš se jako holčička. A kdy odlétáte? Večer v 7. Jdu za panem Keremem, jestli před odletem něco nepotřebuje. Jen dí. No, to je mi líto. Ať se šetří. Dobře. No jasně. V pořádku. No tak to odložíme. Zatím. Paní Nurhayat? Prosím? Ten večerní let zrušte. Uděláme si nový program. Jistě, pane. Co se stalo? Semir Slobodan si zlomil nohu. Musíme to přeložit. Škoda. Dobře, že tu jste. Můžeme spolu zatím dodělat pár detailů. Dobrý den. Dobrý den. Už pracujete? Směl bych dostat kávu? Jistě. Udělám ji. Prosím. Dokdy mě ještě chcete trestat? To není trest. Ale pro mě je. To utrpení si zasloužím. Ale pokud to jednou skončí. Skončí? A uvidíte mě jednou jinak? Vychladne vám to. Jdeš na poradu? Omlouvám se. Máme poradu? Máme. V českém znění. Jan Šťastný, Kateřina Lojdová, Filip Jančík,
René Slováčková, Marcela Nohýnková, Jan Vlasák, Petra Hobzová, Hana Igonda Ševčíková, Martin Sobotka, Růžena Merunková, Zuzana Hikišová, Vojtěch Hájek, Radana Hermanová, Karel Richter, Jindřich Žampa, Anna Marie Šedivková, Aneta Talpová a další. Zvuk Michal Kraus. Produkce Martin Kot a Marcela Bártová. Dialogy a režie českého znění Marek Tomažič. České znění v DV agentuře SRO v roce 2011 vyrobila CET 21 společnost s ručením omezeným.